pro ředitele. Napsal jsem prostě první jméno, které mě v tu chvíli napadlo. Gambíny vždycky své postavy pojmenoval. Ale dáme pokoj s tím vaším Gambíny. Tak to jste musel. Taky ho podceňujete, že? Upřímně. V životě jsem o něm neslyšel. Kristofere, k věci. Gorn je možná trochu cholerický, občas na něj padne jakási venkovská podzimní deprese, ale ve svém oboru je mistr. Brugger Fajf je hlavně jeho dílo. Co je pro boha Brugger Fajf? Náš hlavní proud, vlajková loď. S Bruggerem Fajf jsme začínali, na něm naše firma vyrostla. Upřímně? V životě se o něm neslyšel. Co jste vlastně vůbec za firmu? IT. Software, počítače a tak. Tak, jestli nikdo nic nemá, končí poradu. Ale my kurva nesmíme nic říkat. Z technologické porady se nesmí stát diskusní kroužek. Aspoň tak nám to nařídil sám ředitel firmy Svede Kažve. Gorne, vždycky začínáme tím, že si probereme vize firmy. O vizích firmy bych skutečně velmi rád získal nějakou konkrétní představu. Listoval jsem totiž nedávno starým přehledem základních hodnot. A zjistil jste, že je starý. Že? Prosím. Čas jsou peníze. A čas nepočká. Nemůžeme se pořád vracet ke staré. Potřebujeme nové formy. Nové formy potřebujeme. A když nejsou, tak radši nepotřebujeme vůbec nic. Musím říct, že jisté technické i strategické plány vyznívají v přímé konfrontaci s PZH velmi nejasně. Vždyť vám říkám, že je starý. Jestli připadá panu řediteli přehled základních hodnot starý, potom by nám tady mohl něco říci k transakční strategii. Tam taky dochází k výrazným změnám. Ano, a co celková marketingová strategie? A jak chápeme pojem agilní rozvoj? Ano, to bychom si měli zvlášť ujasnit. V literatuře je totiž definován tak 7, 8 různými způsoby. Jak byste ji definoval vy? Já tu snad nejsem od toho, abych něco definoval. Tak já myslím, že by to neměl být problém, pokud víte, čím se tady ve firmě zabýváme. Ano, ano, to je klíčová otázka. No IT, software, počítače a tak! A tak. Myslím, že klíčová otázka spíše zní, jestli vy víte, čím se tato firma zabývá, na čem tu momentálně pracuje několik desítek lidí. Ne, klíčová otázka zní, jestli o tom máte nějakou představu vy. Ne, klíčová otázka zní, jestli o tom máte nějakou představu vy. No to bych prosil, že ano. Ano, tak či, a co, a jak, a proč, sakra? Já? To je v skutku zajímavé. Ale pracujete tu 10 let a nevíte, jaké je základní směřování firmy? Já poslouchám. Vyrábíme ledacos. Ledacos? Myslíte celkově? No ano, a já očekávám kvalifikovanou odpověď. IT software, počítače a tak. A tak. Ale učme se, ať se vám to líbí nebo ne. Jsem pusna od kolebky až po hrbu. Ale vůbec jako pusna nepůsobíte. U některých z nás to tak prostě je. Cepus, bukvice, pusna, homouš, teplouš, čajová kondice. Ani náhodou. Zkrátka jste ještě nepotkal